Tento dům zdědí nejstarší syn a jeho manželka. Když jsem slyšela manželova slova, myslela jsem si, že musí být opilý. Žádá mě, abych dům, který je psaný na mě, předala jejímu nejstaršímu synovi a jeho ženě. Vypadni, stará paní. Manželka nejstaršího syna propukla v smích. Bylo mi líto sebe, která jsem pět let splácela hypotéku na tento dům. Tak se odstěhuji. Přijala jsem toto prohlášení bez hádek a začala jsem se tiše balit. Jen vnuk se na mě díval ustaranýma očima. Musím ho chránit za každou cenu. Kvůli němu to nemůžu nechat jen tak být. Přísahala jsem, že se jim pomstím. Semalisa Williamsová je mi 60 let, můj manžel Michael který má koncem měsíce odejít do důchodu. A žijeme spolu jako manželé už 36 let. Zpočátku se zdál mírný, ale po roce našeho manželství se začala projevovat jeho pravá povaha. Teď už si ani nevzpomínám na hezké časy z doby, kdy jsme se brali poprvé. Ve 48 letech jsem byla přijata jako administrativní pracovnice na plný úvazek do centrály pečovatelské firmy a nyní jsem po 12 letech pověřena funkcí šéfky. Mám slušný plat v dobře placené práci. Můj měsíční plat činí přibližně 1870 dolarů. A s pololetními bonusy se můj roční příjem blíží 40 tisícům dolarů. Ale po zaplacení hypotéky mi toho moc nezbývá. Aliso, proč se flákáš? Říkal jsem ti, že se dnes večer koná pitka a že si máš připravit aspoň tři stovky, ne. Odcházím. Chceš mě strapnit před kolegy, když se chystám do důchodu? Když si manžel v obýváku upravoval kravatu, dolehl ke mně jeho ostrý hlas. O tom večírku s alkoholem jsem věděla už před třemi dny. Ale o tom, že potřebuje 300 dolarů, jsem slyšela poprvé. Jediné, co mi bylo řečeno, bylo, že si mám připravit nějaké peníze na pijácký večírek, a to velmi arrogantním způsobem. Snažil jsem se dát dohromady všechnu hotovost, kterou jsem měl, ale nedosahovala ani 300 dolarů. Co pak nechápe, jak moc úvěr na dům zatěžuje naše finance? Měsíčně splácím celou půjčku ve výši 1400 dolarů. A on v tom domě žije. Jakoby to bylo jeho právo. Poslyš, slyšel jsem o těch penězích a o tom večírku s alkoholem. Ale zmínil se spředtím o 300 dolarech. Cože? 300 dolarů by nemuselo stačit. Neříkej mi, že jsi to nepřipravil. I když jsem mluvila nespokojeným tónem, můj muž zůstával nevzrušený. Když jsem mu řekla, že mám po ruce jen 130 dolarů, jeho tvář se změnila vztekem. Tenhle večírek s pitím je na oslavu odchodu šéfa Michaela Williamse do důchodu. Já jsem hvězda akce a ty si myslíš, že 130 dolarů je dost. Snažíš se mě pošpinit. Kdo si myslí, že to dělám schválně? Kdyby si smě vážil, s radostí bys mi dal aspoň 670 dolarů. Ačkoliv tento měsíc odchází do důchodu, teprve ve svých 40 letech byl povýšen na sekčního šéfa. Vím, že je to spravedlivé ohodnocení firmy. A nevěřím, že firma a jeho podřízení jeho odchod do důchodu upřímně oslavují. Ale můj manžel tomu upřímně věří. Proč myslíš, že tě nechávám pracovat? Když nedokážeš zajistit ani tři stovky na pitku, kde jsem hvězdou já, měl jsem tě nechat být ženou v domácnosti, zbytečná ženská. Málem jsem opáčila, děláš si ze mě srandu. Ale zadržela jsem se. Můj manžel se nad prověřováním půjček nepozastavil. Když jsme si před pěti lety chtěli koupit dům, tak jsme požádali o společnou půjčku. Zdá se, že na to úplně zapomněl. Už se na mě chystal znovu křičet, když najednou ztichl. Zdálo se, že nechce dělat scény před Lucy, nejstarší od manželky, která právě vstoupila do obývacího pokoje. Její osmadvacet 28 a má na sobě odhalující oblečení i před tchánem kterému táhne na šedesát. Vzpomněl jsem si na její krátké kalhoty, které byly vysoko vyhrnuté. Lucy, provdaná za jakéa, s ním žila. A přála bych si, aby se před svým tchánem oblékala vhodněji. Dobré ráno. Vyrážíš už v tuhle hodinu do práce. Manžel, očividně zasažený, žertem masíruje rameno své nejstarší od manželky. Lucy, dnes ti to sluší jako vždycky. Kéž by se tady moje stará od tebe něco naučila. Můj manžel srovnává svou mladou a krásnou 28-letou ženu, která přesně ví. Kdy zapnout svůj šarm se svou 60 manželkou. Ale mě to nevadí. Dobré ráno, Lucy. Jake už odešel do práce, tak se neboj. Postarala jsem se, aby měl snídani. Říkal, že tě nemá budit. Nejstarší od manželky opakovaně zívne a nenuceně zvedne ruku, očividně se na mě dívá zhora. Já vím. Když jsem se vzbudila, nebyl v posteli. Kromě toho si myslím, že Jake má radši jídla, která děláš ty. Nejstarší od manželky si na její postoj zvykla. Ale s jednou věcí se nedokážu smířit. Taky jsem nakrmila Rachel. Dobře se najedla, vyčistila si zuby a převlékla se. Vypadá ospale, tak jsem ji uložila do klidného pokoje. Rachel je Lucino dítě z předchozího vztahu. Pětiletá holčička, na rozdíl od své okázalé a nápadně krásné matky. Má obyčejné, Tiché chování odpovídající předškolnímu dítěti. Svou vnučku zbožňuji. Ačkoliv není pokrevně příbuzná, snažím se ji vnímat jako požehnání. Protože musím pracovat, musím ji nechávat ve školce. Ale až půjdu za pět let do důchodu, ráda bych se více zapojila do její výchovy. Díky za to. Asi tě má radši než mě. Nechám ji ve vaší péči, dobře, Lucy opakovaně zívne. Je těžké se nerozčilovat nad jejím zjevným nezájmem o vlastní dceru. Bývala svobodnou matkou. Před dvěma lety se do ní Jake, který pracoval v obchodě s elektronikou, zamiloval na první pohled, když tam krátkodobě pracovala. Rachel se apnula i na mě a já chci tvrdě pracovat jako manžel a otec. Když to můj nejstarší syn řekl, cítil jsem se nesvůj, ale rozhodl jsem se, že mi nepřísluší zasahovat, a jen jsem mlčky přikývl. Přemýšlel jsem, jestli on, s omezenými romantickými zkušenostmi, zvládne být otcem malého dítěte. Děti si nezaslouží žádné strádání kvůli rozmarům dospělých. Nechci, aby trpěli nebo se cítili nepohodlně. Takže co kdybychom po svatbě nějakou dobu žili spolu? S malou můžu pomáhat. Když jí syn řekl, že jeho žena je touto nabídkou nadšená, byla radostí bez sebe. Ale od prvního dne společného soužití snaha usínala na pohovce poté, co vyprázdnila několik plechovek alkoholu a nechávala své tehdy tříleté dítě bez dozoru. Bezohledné chování snachy a naprostá drzost se den ode dne stupňovaly. Uprostřed toho všeho manžel svou snachu nadále rozmazloval. Dokonce i když jsem ho požádala, aby byl kvůli našemu synovi trochu ohleduplnější, vysmál se mi. S mladou, krásnou ženou, do které je Jake úplně zamilovaný. A dokonce i já mu fandím. Jenom žárlíš. A ty ať se stane jakýkoliv zázrak, s Lucy se nemůžeš srovnávat. Manželova posměšná slova ve mně vyvolala vztek. Kdybych byla jen o trochu mladší, ani bych se nenamáhala překročit hranici s Lucy jen proto, že je to Misonova žena. Je to tak opovrženíhodný hodný člověk. Jeho postava se stala tak odpudivou. Snacha se před ní vytahuje svým pocitem nadřazenosti. Nenech se tak rozčílit. Snažíš se mi konkurovat v šedesáti. Jen se strapníš. Soutěžit. To je vtip. Mládí a stárnutí jsou relativní a ani jedno neurčuje hodnotu člověka. Nikdy se necítila méně cená, než její snaha. Baby, chci čaj. Ozve se tichý hlas a dveře do pokoje se otevřou. Objeví se vnučka, která si zdřímla. Je to město. Pojď sem. Použijeme ten nový hrnek, co jsem včera koupila. Když jsem vnučce hrneček ukázala, její tvářička se rozářila radostí. Je tak rostomilý. Je tu tolik zvířátek. Koupila je babička pro mě. Pohled na to, jaký spíš než čaj baví kreslené vzory medvědů a žiraf, je rozkošný. Pamatuješ si, že jsem ti svíbila, že tě příště vezmu do zoo. Vypadá to, že tě rostomilá zvířátka navštívila ještě předtím, Rachel. Jemně jsem pohladila svou radostnou vnučku po hlavě. Dívka v povznesené náladě pije čaj a konečně si všímá své matky. Ta je zabraná do svého chytrého telefonu na pohovce. Je to máma. Byla jsi vzhůru? Dobré ráno. Bolí mě, když vidím, jak malé dítě pečlivě volí slova a tón. Od té doby, co začala žít v tomto domě, je zřejmé, že se její smysl pro mateřskou odpovědnost vytrácí. Není to tím, že by své dítě neměla ráda jen se zdá, že ji to nezajímá. Jednou se zmínila o tom, že se provdala za svého bývalého manžela, protože otěhotněla. Z lítosti jsem se o vnouče aktivně starala. Ani manžel, ani můj nejstarší syn ji nekárají. Naopak se zdá, že mě oba, zejména manžel, berou jako samozřejmost. Jako bych kvůli tomu existovala z manžela, nejstaršího syna i snachy denně cítím, že si mě tu nechávají právě kvůli tomu. Moje nejstarší dcera Natalie, která odešla, protože neměla v oblibě svého otce a bratra, měla pravdu. Nejstarší dceři Natalie je 35 let, o dva roky více než nejstaršímu synovi. Těsně předtím, než jsme před pěti lety koupili tento dům, byla povýšena na výkonnou sekretářku. Už čtyři roky žije sama. Ale pořád mě kontroluje, navštěvuje mě asi dvakrát týdně. Také zbožňuje svou malou neteř a holčička se na tetu těší. Mám tetu Natalii ráda. Je krásná, milá, všechno ví. Umí všechno a vypráví mi nejrůznější historky. Rachel si tety váží a uctivě ji chválí. Nebyla to výchova její matky, která ji takto formovala. Ale zřejmě vliv lucijných rodičů, kteří ji podporovali, dokud se znovu nevdala. Jsi tak dobře vychovaná dívka, Rachel. Vždycky ji pochválím za jakoukoliv maličkost a ona mi vždycky odpoví s úsměvem. Babička s dědou mě to učili každý den, abych jim venku nedělala ostudu. Když vidím, že z mladé Ráchel se vyklubala tak dobrá holčička, dělá na mě výchova jejich prarodičů dojem. Zatímco Lucy, vychovaná pod jejich vedením, ignoruje všechny způsoby a pravidla. Toho večera před námi můj manžel bez jakéhokoliv úvodu učinil formální prohlášení. Jaku, Rozhodl jsem se převést dům, který je v současnosti napsaný na Alisu, na tebe. Nejstarší syn a jeho žena zdědí tento dům, zaskočeni těmito náhlými slovy. Napadlo mě, jestli není manžel opilý. Chtěl dům, který byl napsaný na mě, předat našemu nejstaršímu synovi a jeho ženě. Snacha se skočila z pohovky a běhala po obývacím pokoji jako dítě. Škoda. Aliso, musíme se podřídit tomu, co rozhodne tvůj manžel. Staré babizny jako ty by měly prostě odejít, lol. Lucy se při pohledu do mé tváře usmála a pak se začala hlasitě smát. Můj nejstarší syn jen tiše seděl vedle ní. Už nebylo co říct. Cítila jsem se uboze, když jsem pět let splácela půjčku na dům. Asi se tedy odstěhuju. Tiše jsem se s tímto rozhodnutím smířila a beze slova se začala balit. Jen vnučka mě sledovala ustaranýma očima. Rozhodně ji musím chránit. Z toho důvodu jsem to nemohla jen tak nočky přijmout. Přísahala jsem, že se důkladně pomstím svému protekčnímu manželovi, manželce svého nejstaršího syna a nejstaršímu synovi, který tu stojí a přihlíží. Další den byl obyčejný pracovní den. Během polední pauzy mi zavolala Natalie. Mami, viděla jsem tvou zprávu o včerejšku. Co to všechno mělo znamenat? Proč by táta něco takového říkal? V jejím hlase jsem přes telefon slyšela vztek. Předtím jsem dostala další zprávu od manžela. V podstatě se v ní píše, že raději stráví důchod s drahým nejstarším synem a jeho ženou a přenechá jim dům na mé jméno, než aby žil s tak zbytečnou ženou, jako jsem já. Přepošlu ti ji později. Natalie několik vteřin mlčela. Pak se klidným hlasem zeptala, co mám v úmyslu udělat. Je v pořádku, že nechám vlastnické právo na své jméno. Zatím budu bydlet v obchodním hotelu. Nevadilo by, kdybych u vás nějakou dobu bydlel. Do důchodu mi zbývá pět let a brzy začnu přemýšlet o budoucnosti. Natalie souhlasila. Přijeď co nejdřív a nastěhuj se k nám, aby s námi mohl žít navždy. Pak potlačovaným hlasem plným úzkosti položila další otázku. Ale mami, nejsi náhodou dlužníkem z úvěru na dům. Když necháme vlastnické právo a půjčku tak, jak jsou, nebude to pro tebe škodlivé. Pak se na chvíli upozadila a v duchu si zopakovala svá slova. Chytrá Natálie se rychle chytla a vesele promluvila. Jo, úplně jsem na to zapomněla. Žádost o půjčku na dům začala u tebe. Ale hodláš využít toho, co jsem ti tehdy navrhla. Byla polední pauza a kolem nebylo moc lidí. Takže jsem se nahlas rozesmála. Nejstarší dcera také propukla v smích. Jake na to zapomněl. Konec konců jsem to já, kdo za něj platí. Natalie se nemohla přestat smát tomu, co jsem právě viděl. I když je škoda, že nebudu moct vidět, co se děje zblízka můj manžel, nejstarší syn a jeho žena by se měli postavit realitě. Po návratu domů se Milusi vysmívala. Proč se zvrátila? Co pak ti to manžel neřekl? Dům připadne nejstaršímu z rodiny. Tohle už je náš domov, tak rychle odejdi. Chtěla jsem říct, že titul je stále na mé jméno, ale mlčím. Měli by snít, dokud mohou to platí i pro Lucy, mého manžela a mého syna. Takový je plán. Vrátila jsem se jen pro nějaké věci. I když mi to nikdo neřekne, odejdu. A prosím, zlikvidujte mou postel. Manželka nejstaršího syna se tvářila zmateně. To máme uhradit náklady na likvidaci té postele, i když není naše. Čekal jsem, že to řekne ona. Pozdě večer jsem před zraky všech členů rodiny, kromě Natalie a Rachel, vytáhl tlustou obálku a položil ji na stůl. Uvnitř byly 2000 dolarů. Jsou určeny na likvidaci postele a komody. Přiložena je kopie odhadu. Kontaktujte dodavatele a zaplaťte jim v hotovosti z těch 2000 dolarů uvnitř. Odhad činí 1500 dolarů, takže si zbytek můžete nechat. Lucy zadržovala zlomyslný smích. Nejspíš si myslela, že by bylo ztrátou mě ještě víc rozčílit. Provedl jsem poslední kontrolu ve svém pokoji, abych se ujistil, že jsem na nic nezapomněl. Pak se potají objevil můj vnuk. Nemohla jsem opustit vnoučka, který vypadal ještě úzkostlivěji než předchozího dne. Zanechala jsem formální vzkaz a odešla s Rachel z domu. Do uzlíčku jsem napsal, jak by mohlo dojít k problémům s opatrovnictvím. Ale řádně jsem zařídil prostředí pro výchovu dítěte. Zdálo se však, že můj manžel o tom vůbec nepřemýšlel. Měla jsem v úmyslu dál platit svůj podíl na půjčce formou vkladů do rodiny protože jsem nikdy nechtěla svého nejstaršího syna trápit. Je mi to líto, Rachel. Vzala jsem tě. Aniž bych ti to vysvětlila. Nějakou dobu budeme bydlet u tety Natalie. Ale slibuji, že se nenechám ničím rozrušit. V taxíku mi vnuk hleděl do tváře a pozorně poslouchal. No, dokud si tam ty, babi, jsem v pohodě. Jsem si jistá, že u tety Natálie budu v pořádku. Ta slova mi dodala odvahu. To je v pořádku. Pořád mám lidi, kterým na mě záleží a kteří na mě myslí. Takže můžu vyhrát. Natalie mi řekla, že ji minulý měsíc požádal o ruku generální ředitel, pro kterého pracuje jako sekretářka. Stalo se to, když jsem přemýšlela, jak to říct manželovi. Měli by si to uvědomit: jak můj manžel a nejstarší syn, tak i jeho manželka. Mám pocit, že se mi díky Natalíně pomoci vrátilo štěstí. Opravdu se mi ulevilo, co se týče Rejčal a vašeho manželství. Našla jste skvělého partnera. Jsem na tebe hrdá, má cero. Natalie se srdečně zasmála a tváře jí zrudly rozpaky. Přemýšlela jsem, proč se chtěla odstěhovat, když se osamostatnila. Vzdávám se stabilní rodiny kvůli mužům, kteří dokážou být despotičtí. Myslela jsem si, že jsi naivní, když si odešla z domu kvůli bratrovi a otci. Ale tehdy jsem tvou moudrost podcenil, Natalie. Natalie vždycky poukazovala na otcovu tyranii a bratrovu bezohlednost. Zdálo se však, že si její slova nikdy nebrali k srdci. Dveře k pomstě se brzy otevřou. Ponížení, které má matka vytrpěla, bude pomstěno. Těším se na to, jak předpověděla Natalie. O půl měsíce později se zdálo, že ten den konečně nastal. Lucy přišla do Natálii na bytu a zlostně křičela. Vím, že si uvnitř. Ukaž mi tu starou paní. Natalie se už klíbla a odvedla Lucy do pokoje, kde jsem čekal. Všechno šlo podle plánu. Pane bože, máme tu hosta. Rád vás poznávám. Záměrně jsem na Lucy promluvil pomalým, roztřeseným hlasem, slábnoucím extrémním stářím. S neznámým pohledem v očích. Přestaň si hrát, ty stará čarodějnice. Lucy se rozuřila a pokusila se na mě zaútočit, ale Natalie ji klidně zadržela. Taková je teď naše matka. Možná bude muset být přijata do domova důchodců. Kde pracuje? Hodláš se chovat násilnicky ke starší ženě, i když je to tvoje bývalá tchyně. Lucy byla ohromená a dívala se na Natalii a na mě. Takže ta stará paní je už senilní. Lucy se zachvěl hlas. To se zjistí až po stanovení diagnózy. Bylo dobře, že se jí před pěti lety poradila, aby si vzala půjčku na rodičák. Od minulého měsíce jí skončil závazek dlužníka za úvěr na dům. Lucy není příliš chytrá. Pravděpodobně ani neví, co je půjčka rodičů a dětí. A nepochopila by její důsledky ani poté, co by se něco stalo. Matčin dluh měl vždycky skončit za pět let. Domluvili jsme se, že dalších deset let bude na Jakea, mého mladšího bratra. Pokud budete řádně splácet, váš dům nebude zabaven. Nejstarší dcera vesele vysvětlovala a manželka nejstaršího syna se zhroutila na kolena. Včera jsme dostali papíry. Jake zapomněl, že si vzal půjčku od rodičů a dětí. Chán měl finanční problémy a nemohl projít posouzením úvěru. Je už v důchodu a od jaké je nezodpovědné, že mu všechno odkázal. Co bychom měli dělat? Ano. Finanční problémy. Můj manžel si tajně vzal půjčky a nakonec způsobil finanční incident a proto nemohl projít posouzením půjček. Vnuk, který se schovával v Natálíně pokoji, vykoukl ven. Rachel, byla si tu celou dobu. Lucy nejspíš zapomněla na dceru, kterou neviděla už půl měsíce. Nejspíš se příliš bavili a nemysleli na nic jiného. Už je to nějaká doba, mami. Teta Natalie mi všechno vysvětlila, abych to pochopila. Budu bydlet u babičky a tety Natálie. Generální ředitel, který si tetu Natálii bere, s námi taky nebude. Řekl mi, že budeme žít všichni společně v novém domě a budeme šťastná rodina. Už nepotřebuju matku, která je na babičku zlá. Ahoj. Odsouzení mladé dcery zanechalo Lucy beze slova. Snažila se něco říct, ale ani po deseti minutách nedokázala zformulovat slova. Natalie ji chytila za ruku, aby jí pomohla vstát. O matku a Rachel se postarám já a generální ředitel. Kdo bude můj manžel? Měla by se připravit na tvrdou práci. Aby si jaké uživila. Natalie se radostně zasmála a chladně na Lucy vychalila slova. Zdálo se, že je připravena ji vyprovodit z bytu. Jaká scéna mi chyběla? Řekla jsem Natálii, když Lucy se smíchem vyprovázela od vchodu. Od srdce se zasmála. Mám tě představit divadelnímu souboru. Bylo to dokonalé. Vnouček přišel, sedl si vedle mě a přitiskl se mi ke krku. Opravdu můžu zůstat moje matka udělala v babiččině domě nepořádek. Neviděla jsem jí do tváře, ale slyšela jsem její pláč. Je mi tak drahá. Tohle dítě je moje vnouče a já se rozhodla, že jí udělám radost. Rachel, víš, že si babiččina drahocená vnučka. Jestli ti to nevadí, zůstaň prosím se mnou. Vzlikot zesílil, Přitáhla jsem si drobné tělíčko k sobě a pevně ji objala. Budeme šťastní jako lidé, kteří k sobě chovají vzájemnou úctu. Nejstarší syn nevydělává tolik, aby mohl splácet hypotéku. Je to dům napsaný na mě, tak si ho prosím vezměte zpátky. Hoďte tu cestu za hlavu a začněte znovu. Tohle mi přišel říct můj manžel se synem. Rozhodla jsem se, že budu žít s Natálií. Muž, který bude jejím manželem, už pro Rachel připravil prostorný pokoj. Koupili nově postavený rodinný dům, kde budeme bydlet všichni čtyři. Teď, když už nejsem dlužníkem, nemáme spolu žádný vztah. Přeji vám vše nejlepší, dům zůstává na mé jméno. Takže jakákoli další jednání by měla probíhat formálně. Poté bylo škoda nebýt svědkem sporů a ostrých slov, která si ti tři mezi sebou vyměnili. Manželka nejstaršího syna, která se nechtěla zabývat komplikovaným domem, odešla, ale ne bez toho, aby si vzala drahé příslušenství, které dostala od mého manžela a syna. Můj manžel a nejstarší syn si uvědomili, že v domě už nemohou žít, rozhodli se, že ani oni nemohou žít sami, a přestěhovali se do malého bytu. Přestože jsem dostala oznámení o změně adresy, nic jsem neřekla. Vždycky jsem věděla, jakou máš cenu. Ale ta jeho žena svými zavádějícími slovy a činy rozbila náš šťastný domov a pak utekla. Když to manžel řekl, nemohla jsem se přestat smát. Teď to svádíš na Lucy, co? Vzpomeň si, jak jsme ten dům koupili. Připomeň si, že nejsi nic víc než bezohledný a hrubý člověk, který nemá žádnou hodnotu. Odteď už, prosím, víš, kde je tvé místo. Chtěl jsem říct ještě další slova, ale měl jsem pocit, že ani celý den by nestačil. Takže co s jakem z mé poslední mateské náklonosti? Zeptala jsem se svého manžela. Začal s restrukturalizací dluhů. Vypadá to, že se to dozvědělo jeho pracoviště. Je zničený, říká, že už nemůže zůstat v obchodě s elektronikou. Možná v domnění, že tím zmírní můj postoj, se na mě manžel neustále díval. Neznáklonosti nebo náklonosti, ale nejspíš kalkuloval, jak by mě mohl zase využít. No, vy dva se snažte. Podala jsem žádost o rozvod. Nechci být vdaná. Ani ty nechceš. Takže si pro mě teď cizí. Pamatuješ, jak jsi se vzdával té žádosti o rozvod s mým jménem? Snažil se mě zastrašit. To je špatné. Měl jsem ji celou dobu u sebe. Dobře jsem ji využil. Od srdce jsem se zasmála svému dnes už bývalému manželovi. Měla jsem pocit, že jsem do toho vztahu dala všechno. Žila jsem s úmyslem podporovat je jako rodinu. Teď nastal čas se s tím nesmyslným životem rozloučit. Svůj život strávím s těmi, na kterých mi záleží. Rychle o pět let dopředu. Je mi 65 let a odcházím do důchodu. Babičko, gratuluji ti k odchodu do důchodu. Když jsem se vrátila domů, přivítala mě moje nyní desetiletá vnučka. Teta Natalie a ostatní budou brzy doma. Právě volali. Gratuluji ti k odchodu do důchodu. Vřelé obětí mé vnučky bylo uklidňující. Od té doby jsem ten dům pronajímal. Nevím, co se stalo s bývalým manželem a mým synem, kteří byli nešťastně vyhnáni. Nemám chuť se s nimi spojit. Nyní žijí se svou dcerou, jejím manželem a vnučkou. Mou rodinu tvoří jen tito čtyři lidé. Pokud se naše rodina nikdy rozroste, bude to pravděpodobně kvůli dítěti mé dcery a jejího manžela.